Zkoušel si rimming? No já ne, Valča ho zkoušel. Bylo to hrozný, tyvo. Bylo to extrém, tyvo. Vůbec jsem to nechtěl, kámo. Vzrušovalo tě to, když skvrtila. A ne, říkal jsem si, to je za píčo. Mě vzrušuje jenom, když se já udělám, jakoby. Říkal jsem si, to je tady ve gauč zasraný do hajzlu, tyvo. A nejlepší pozice, hele, musíš jí prostě vzít nohy a dát jí jakoby k hlavě a musíš říct, drž. A jakoby si jí úplně skulit, prostě, musíš prostě takhle ležet a my, nahoře, a pak jo, tam to jí můžeš jakoby úplně brutálně jako fouknout. To je jako hrozně boží. A musíš jí úplně rašovat, kámo, úplně bum bum bum. Budu to tlačit nějakým zvonem. Bum bum. Proto si musíš, kámo, chodit, prostě musíte chodit s baletkou nebo gymnastkou, kámo. Baletky, gymnastky nebo celkově holky, co nějak tančí nebo dělá nějaký takové sporty. To jsou úplně ideálka, kámo. Je pravda, jak jednou Valča říkala, ještě na IT streamu, že tě z naštvanosti pochcela. Jo, ale to bylo běžný, kámo. Jako hodně běžný. Já jsem, kámo, třeba mi, když jsem byl zvolený a Valča taky, tak jsme si povídali v obýváku. Povídali jsme si, že jsem byl tak důležitý, že jsem to nechtěl myslnout a protože jsem se povstal, kámo, do obýváku. Má na podlahu, kámo. What? Ale protože Valča mě furt zdržovala, takže jsme se smát. A já říkám, ty mě pustí na hajzi, nebo stavě vychču. Ahoj, zítra mám poprvé spát u holky, a ona... co mám dělat s ní. Ne, nechci tady. A já se tady vychču, a ona, ne. Já jsem se vytáhla pér, a ona taky dala ruce a jsem začal chcát. A kapalo jí to. Takhle mezi prstama. Ty pičo, kurva, tak to ne. Co? To ne. Ale předtím už se nemohl přestat, protože jsem se u toho hrozně smál a když jsem se smál, tak to ještě víc kapal. Je to hrozně hegeš, no. Ale kámo, kdo si nikdy nepochcel svého partnera, no, tak to není ještě vztah pravý. Měl si někdy trojku, jo. Jenom jednou, ale a víckrát už ne. Bylo to s mladýma holkama, s mladšíma než jsem byl já. Ne, o hodně, okej, furt to bylo legální. Ale problém bylo to, že ta jedna holka byla třeba o 2,5 bodu ještě jak ta druhá. Já jsem chtěl šukat jenom tu první. Ale ta druhá, díky ní ta trojka se vůbec uskutečnila a bylo to fakt jako hrozný. A jsem na to ani nebyl připravený. Kdyby se na to možná připravili a nějak jako to vymysleli líp, ty polohy, tak by to bylo lepší. Ale bylo to hrůzné. Jako furt jsem chtěl šukat prostě tu první a ta druhá byla hrozně nasraná. A pak prostě odešla z té místnosti. A tak jsme zase začali šukat, ale vždycky, když se vrátila, tak jsme přestali. Protože prostě se vědí, že je nasraná. Jako no, zkusím se to třeba třikrát a pak prostě bohužel. Ale bylo to fajn. No. Myslím, že nakonec jsem se ani neudělal. Pak jsem akorát byl že jsem s nima v posteli, protože to byla nuda, kámo. Ona tam vzala nějaký notebook do postele, jako jsme nějakou sr. A byl jsem hrozně asi, kámo. To byla tak musela, že si nechtěl tu druhou. Ne, ale prostě ten prvotní plán byl takovej, že já půjdu k tý druhý spát k ní domů. A nakonec to bylo to, že jdeme spát k ní domů, k její kámošce. Takže já se tu její kámošku teprve potkal, tu hezčí. A jakož to bylo pro mě úplně něco novýho, a tam tu holku jsem znal už díl, byla fakt dobrá, tak mě to prostě hrozně jako fascinovalo. A byla to neskutečná exotika pro mě. Pak jsem k ní jezdil, no, občas, tý hezčí. Kolik jsme sexuální partnery? Jako popravdě hodně, a nebudu říkat číslo. Fakt, ale fakt jako hodně. Jednou jsme si to, jednou když jsem se bavil s Jirkosem, tak jsme si to psali, aby mi pomáhal si vzpomenout, a už si ani nepamatuju všechny. Nepamatuju si, kámo. A tak kámo, já se třeba nepamatuju ani příjmení holek, se kterýma jsem chodil. Já se třeba pamatuju jenom jméno, prostě, nebo Instagram. Protože když to kamarád mají napsaný na Instagramu a Facebooku se nepoužívá, tak to můžeš vědět, chápeš? Aby to bylo takový trapný třeba po měsíci, co s ní chodím. Hej, jak se vlastně jmenuješ? Pak už čím to, čím díl to trvá, tak tím je to horší, chápeš? Zajím možná. Pojď! Jenom flash knives. Jako bylo tady pár holek, který jsem třeba ošukal a myslel jsem si, že budu moc ošukat ještě někdy ve svým životě a teďka toho hrozně lituju, že jsem to neudělal. Že prostě, víš, že třeba jsem ošukal nějakou holku, která byla fakt dobrá, jako fakt ty byla prostě bohyně lásky, kámo. A myslel jsem si, že ji můžu ošukat ještě jednou, nebo někdy v budoucnu, a tak jsem prostě toho tak nevyužil a pak jsem toho hrozně litoval, kámo. A proklínal jsem se, kámo, že jsem se to neudělal. Ne, teďka nemám plánu nikam letět. LOL, má jaký rek dostal chlapci, když dokonce života zůstav ústí. Asi jo, nevím ještě, kdyby ví někde kámo, ale blízko mamky, by nechci moc kámo, nec od rodiny. Já si bych si možná poslal mamku do baráku, ty vole, k sobě, aby se tam kámo starala o mě. To by bylo hrozně dobrý kámo, to by byl velký výsledek, aby dala na svůj místnost kámo, by se tam starala o ten barák a pláče s kámo. Ty mi pomáhala, chápeš kámo, máma prostě má zkušenosti, je kámo, máma měla kámo 3 děti, víš co, vychovávala sama kámo 3 děti, tam má prostě zkušenosti takový, že když budu cokoliv potřebovat, tak si ji budu zeptat a prostě budu dostal okamžitě dobrou radu. No nice. Lube, ty p***! Nice, mrtvá. Pozor. Ne! Oh nice. No, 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 dostal shield, viděl jsi to? Lucky p***. Ok guys, jste ready na steal, jste ready na steal.
Díky za pomoc, baby, tačka Draven. Díky za pomoc, potýko. A kámo, moje potýka tady, moje potýka mě nevidí, já žeru na toho draka, kámo, pravdě. To byl trošku hashtag fail. Je plus 60 goldů. No, tak se. A máš v plánu se aspoň na půl roku odstěhovat do Koreje, až nastackuješ pár mega? Je to tak, ne? Protože to je snad nejvíc, na co se ve svém životě těším, víc než na svý vlastní dítě, ale na to, jak budu sledovat tvoje storíčka z Koreje, jak tam budeš hrát a prcat. To je jasný, kámo, ale ne na půl roku, že by tam být tak na 2, maximálně 3 měsíce, to je vlastně dostatující, kámo, 2-3 měsíce. A Korea tam, Korea padne hnedka, jak všeru z Malty, OK? Protože to je tak dobrý, že, chápeš, abych se sem kupoval nějaký byt, nebo si nebral do pronájmu a pak zase neodletěl, víš co? Takže prostě teďka to udělám všechno, kámo, než prostě se jakoby někam někde osídlím, tak bych, kámo, chtěl to ještě procesovat, co všechno to půjde. Kolik holdů? Easy 92 a boom, jam, jam, jam. No tak se čurák. Vydělávat 120 euro měsíčně je kurva láčes, dům za 3 měsíce. Nice, ale krása, kámo. Mně se třeba líbí chat, že já prostě dokážu dát lolko, ale dokážu sama úplně krásně i pokecat, kámo, u té hry. Úplně jako krásně, úplně od dlouhým tématu, třeba na 10 minut zkusé, kámo. A u toho furt hraju. Život je tam fakt fajn, když máš lav, takový Japonsko, který není plný ne. Turistů, pak zvaš tam bejt bíl, kundy mokrý, kozy velký, kurdy blbý, jádlo samý masy, normálně. Co víc bys chtěl, nebuď blázen, a pro tebe výhoda, že tam každá šlapka vypadá jak náctiletá. Ale kámo, za prvý nechápu, kde jsi vzal, že pro mě je výhoda to, že tam vypadá týpka jak náctilet, to za prvý. Jakoby jediná výhoda, co je v Japonsku je. To za rank na KR? Si myslím tak plav, jinak bys mě tam mohl vzít sebou, klidně bych byla taková... Minimálně Grandmaster, minimálně. Oblékal anime a tak ext, mě by se líbilo tohle dělat ext. Ty se zblázil, kámo, minimálně Grandmaster, je to na... Četka mu se to hrát, okay, protože my hodně prodáme. More, všechno na mě, kámo, ale tak píčo. Proč si tom zaintuje? Pojď jebe. Tom, co ty kokot, more. No sádi tam, tyjebko. Chceš flákat na držku. My flash. How can you even think it's my bad lol? Legit. Mášenka nevypadá na první dobrou jako u Fíla. Jak ty, takže by bajítil ty hodný neskažený korejky a pak by ti je vodil na hotel, kde nice. Bys byl už lídy ty, klec by spadla a nemohli by z toho vycouvat. More! Jen pro oba. Pičo, co se dá, to ale můžu udělat proti tomu, kámo! To draka, to draka, to draka, nemaj duši. Easy, chápeš? Holy shit, ty dodže. Máš ty kokot. Co máte, kámo, Ečka nebo Ultru? Já bych šel asi pro Ultru možná, kámo. Když pojedu toho tanka trošičku. Pojďte. Hilfe.
Imagine, si myslíš, že mě zabije, lol. Zabij tu, nice, heal! Já jsem dostal heal, that's dead! What the fuck? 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 Já jsem dostal heal, kámo, viděl jsi to? Uklidni se, já ti zeru na uchyc. Pojď. What? Oni mají duši, oni mají duši! Pojď, tomu, co? Tomu. Co ti jebe? Ti hovorím, kamarád. Já jsem dolétal, ty koko. GG, shit team. Čet reálně, já to těžce nezádal, jak ta hra už je dlouhá. Já reálně, už třeba půl hodiny hraju na autopilotu. Takže by se to počet? Co ti jebe? Co ti jebe? George Washington, pojď. Pojď, Jorik, pojď, Jorik! Pojď, Jorik! To dáš, pojď! On to fakt dá, co ti jebe? Co ti jebe? Ty koko, pojď, jedi to, jedi to! Co ti jebe, žolo? Ty vole! Holy gigachat! Prostě jednu sám hru a co jako píčo? Pořád, pořád. Ty píčo! Holy shit! To je gameplay! Holy shit! To mě boje.